Děkuju moc vám. Teď tady ta píseň bude pro koho, tedy je pro mě speciální. Další den školy. Vždycky problém, jsou je všechny se tvojí Stacy mamkou. Ahoj kluci. Liam je hrozný. Říká, že Stacy s mamkou je moc dobrý. Co? Můžeš říct, jak Stacy mamka je moc dobrá. Ty jsi hrozný. Já jsem ti říkal, že mě rodiče kupovali v noci Lunibox na mý narozky. Oh, řekli jo? Ano, kupovali mi to. Už se těším tady hrát na mý monitoru. Je dobrý mít bohatý rodiče. Hele, koukej, kdo bude procházet. Dobré ráno, Jakeu. Jakeu. Dobré ráno, Daisy. To bylo zvláštní. Musíš říct, že musíš jít na pustu. Nebo já tam půjdu. Haha, já půjdu, jenom čekám na správnou chvíli. Už čekám na správnou chvíli. Roky! Já ti řeknu, jsi kohout. Ale no tak, buď ticho. A koukej, to jsou ty music freaky. Wow, to jsou chtipný. A podívej, to jsou ty opičáci, kteří chtějí tady furt pozničovat, protože chtějí, aby byl nejlepší. Nikdo je naštvaný tady vám. Hayley, nepovídej si s nima, to jsou prostě lidi, kteří chtějí prostě mít talent. Řeknu ti jedno, hlídej tady ty kluci, chtějí nás zničit. To ti neudělám, zatíčko, hele. Nechceš jít za tvýma kamarádama, anebo že mě miluješ? Co je tvůj problém, hele, už tady to nemám ráda, já už jdu prostě pryč. A budeš psat víc svýho miláčce? Je to roztomilý. Hele, ty jsi prostě jenom zlej, protože chceš zpívat s nima, ale nikdy se tohle nestane. Haha. Sbohem! Má vůbec nějaký kamarádi? To je hrůza. Ale já umím hrozně dobře zpívat než ona. Ukážu jí to. Gej nás nenechají být v klidu. No je to pravda, jak si říká. Prostě chtějí být veselý, budu tady prostě pozničovat život. A mi to je jedno, že si tady po nás půjdou. Aspoň, že budu v klidu. Máš pravdu. No, tak jsme tohle udělali teď. Oh, to je špatný nápad tohle udělat. Zendre, už jsme tohle probíhali. Už tohle bude zábava takhle mít. Aspoň, že budou dobrý. Stále je to špatný nápad. Nás budou hrozně zničit. To je špatný nápad tohle mít, jako. Já jsem tady prezident, takže to můžu udělat všechno, co já můžu, jo? Jako, takže to bude konec. Jak říkáš, prezidente? To jsem chtěla slyšet. Všichni, prosím, ticho. Můžeš mi, prosím, pomoct?
prosím, všichni ticho. Děkuji, Sadie. Tak já tři. Teďka budeme dělat historii, ale já mám tady něco v Music Clubu. Music Club všechny, aby si na vás mohli připojit proužek. Může to být někdo, všechny to můžu být. Takže může to být buď bubny, kytary, anebo zpívání. Tohle koukání je moc trapný, tohle koukání. Ha, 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 ha. Kluci, přestaňte, jinak vás tam ředitel. Promiňte, učitelko. Kdo by šel s těma hadle lidma? A kdo by s těma zpívali? Jo, to by bylo hrozný. Daisy? Ty jo, Jakeu, ty máš talent. To jsem nikdy nevěděla. Proč jsi mi to neříkal? Já nemůžu zpívat. Já můžu zpívat, ale stydím se. Stydení? Ty zpíváš jako anděl. Ona si myslí, že jsem anděl? Hej, ty si můžeš napojit k Music Clubu. Ty jsi nový talent teďka. Ty budeš perfektní. Oh. Tak to vůbec nevím. Ale to by bylo smutný, kdyby jsem tě neviděla. Já by jsem si koukla na tebe, jak hezky zpíváš. Já se napojím. Perfektní. Tak jo, oni teďka trénují, takže můžeš tady, máš papírek. Díky, Daisy, ale se mnou se můžeš napojit? Prosím, řekni ano, řekni ano. Já bych se chtěla, ale já teda tancuju, víš, tak. Ale já se těším tě uvidět takhle na soutěži, to bude bezvaný. Já by to miloval, teda, to bude bezvaný. Dobře, tak jo, dobře, já už musím jít, tak, a čau. Čau, Daisy. Prosím, na obchodu, prosím. Všechno pro tebe, zlatíčko. Jupi. No. Takže vy jdete do obchodu, že jo? Můžeme jít, prosím, taky, Jakeu? Já budu mít práci. Ty máš vždycky práci. Já nemám práci, Lia. Můžeme jít do obchodu společně. Ne, Henry. Kdyby jsi vyrostl, tak by jsem tě určitě miloval. Tak už pojď, Zoe, jdeme. Tak jo, pápa, zlatíčko. Moje srdce. Hele, půjdeš ke mně na návštěvu? Já nemůžu. Učitelka říkala, že já musím mít. Tak čau, kusy. Já už asi vím. Musím přemýšlet na učitelky. Co je s tebou dneska, jako fakt? Co je? Já jsem nic neudělal. To není fér! Já nemám tvůj ráno tvůj klasický písnička. Já to nesnáším. Můžeme vy dva klidu být? Ahem. Je tohle Music Club? Vypadá, že jsem tady správně. Co je, jsi ztracenej nebo co? Já jsem tady šel zpívat. Konečně, už jsme tady čekali vždycky mít tady toho show. Je tohle nějaký vtip? Děláš svýho kamaráda zase pranky na nás, protože... Tohle není vtip, já jsem tady šel zpívat.
zpívat? Je toho nějaký kluk nebo co? Je taky jako kluk, ale je zle na nás. Běž pryč. Podívej se na mě, já se omlouvám, že jsem byl na vás zlej, ale pak budu hodnej. No, když to říkáš, tak můžeš jít s námi tady ukázat. Sandra, ty jsi fakt... Když jsem zase chtěl prinkovat, tak ho uvidíme. Já bych chtěl vědět, jak umí dobře zpívat. To je hruza. Tak jo, Zendre, Šane, můžete něco udělat? Ano. Tohle musí být dobrý. Ty jo, kámo. Ty jo, jsi dobrý, musíš s námi zpívat. Máš pravdu, můžeš s námi zpívat, jsi hrozně dobrý. To bude super. Díky. Ne, ne. On s námi nebude zpívat. Hayley, prosím. Hayley, prosím, neudělej tohle. No tak, mohli jsme ho udělat šanci. To snad nevadí, ne? Jinak, je zas dobrý. Je dobrý jako, takže to bude dobrý. Jdu na záchod. Zendre, počkej. Ty jo, jsi vždycky naštvaný. Já nerozumím, proč tak naštvaný. Tak tě tady můžeme nechat, ale... Vidíš, já jsem tak dobrý, jo? Tak, ale musím ti něco říct. Ale jestli něco uděláš špatného tady, tak půjdeš pryč. Tohle je moje rodina a nic s týhle o rodině nebudeš dělat. Tak jo, dobrý? Ano, prezidente, budu dobrý. Šane, můžeš prosím říct Jakeovi všechno, co tady je? Já musím jít za Zendrem. Ano, Hayley, vítej tady v klubu. Jake. Ahoj, Jakeu, já jsem Šane. Já dělám tady muziky, ale... Takže tady můžeš... A tohle je... Millicent, ale můžeš mi říkat Millie. Já jsem kytarista elektrický a určitě nejlepší. Aha, děkuji, Millie. Ale něco ti řeknu, je elektrický kytarista. Je trošku malá, ale nikdy ji neudělí zlo. Ona ti dělá něco zlý. Vidím. Pak máme Zendra a Luke. Luke hraje na bubny a Zendra hraje na piano. Oba dva jsou docela dobrý. Pak máme Hayley, ona je klub prezident, takže může udělat všechno, co může, ale určitě víš všechno něco o ní. Řekl bychom, že nejsme blízko. Každý si na nás napojil, bychom byli rádi, když máme tebe.